Ahoj Honzo, vítám tě v kavárnickém prostředí a to jsme nezvolili náhodou, protože teď si chceme povídat o projektu Rok pražských kaváren. Prosím tě, co to je? To mě zajímá. A je to takový projekt, řekněme, klíčový je kalendář s 12 pražskýma kavárnama, které jsem vlastně ilustroval, plus k tomu ještě navazující celoroční akce na sociálních sítích, kdy vlastně budeme informovat, co se v těch daných 12 kavárnách děje. Aha, tak proto rok, protože jinak by to bylo jenom jako, že jo, kalendář pražských kaváren, ale je to vlastně nějaká velká zaštiťující akce. To je dobrý. V podstatě jo. Pro mě samozřejmě je víc důležitá ta umělecká část, protože jsem to vlastně já vymýšlel, ilustroval, ale je to nejenom tohle. Jasně. To nejenom ten kalendář, je to i něco navíc. Takže ten projekt najdeš na profilech na sociálních sítích a tam nějakým způsobem se bude informovat o tom, co se zrovna v nějaký čas, jako třeba v té kavárně, která je v tom roku pražských kaváren zapojena, co se tam třeba děje? Tak, v podstatě část toho, co se bude dít na daných profilech, bude přeposílání informací, když se vyhlásí ochutnávky, když bude třeba výročí, cokoliv se tam bude dít, tak my to jakoby přepošlem. A plus samozřejmě se budeme každý měsíc věnovat víc intenzivně té dané kavárně, která je ten měsíc. Takže budou od nás příspěvky navíc, co nám se tam líbí, co nás zaujalo. Jasný. Jo, když budeme kolem a tak dále. Což je vlastně další účel jako to nejenom kalendáře, ale celého toho projektu, dostat lidi do vlastně všech těch 12 kaváren. Jasně. No, já jsem to třeba viděl na sobě, viděl jsem to na hodně mých kamarádů, kteří třeba mají rádi dobrý kafe, ale já tím, že jsem vlastně na Jiřáku a jezdím potom přes Smícháč, tak moje dvě destinace byla Mama Coffee na Jiřáku. Když vy jste jako kávový klub byli na Jiřáku, tak jsem zašel za váma, pak jsem zašel na kolej a pak jsem dojel domů. Jo, a občas Alchymistu, protože vlastně Petr Balata s tady tím projektem něco málo má s Alchymisty a tím to tak jako končilo. Ale viděl jsem, že tady je x dalších dobrých kaváren a vlastně teď jsem strašně rád, že mě to vytáhlo z té komfortní zóny a dostal jsem se do více kaváren, než kolika jsem byl. A jasně. Kdybychom to jako nastartovali, lidi, ať si opravdu obejdou všechno v tom kalendáři samotným, je mapka, takže si můžete naplánovat cestu. Tenhle projekt vlastně teď momentálně běží na HitHitu, na webu o crowdfundingovém hromadného financování. Tam nás vlastně čekají nějaké jako odměny, které vy jste vymysleli Přesně. nebo si dal dohromady. Proč tam mám jít? Proč si mám koupit tu odměnu? Tak pomůžeš samozřejmě tomu, aby vůbec Rok pražských kaváren byl, fungoval, existoval jako odměnu, krom takového základního kalendáře, nebo jenom morální podporu třeba zaplatit mi kafe. A to je potřeba. To je hodně potřeba. To se člověk nakreslí. Tak může třeba, a je mi jasný, že si ti to tím naznačoval, si vybrat odměnu procházky po vinohradech. O, vůbec. kterou vlastně povedeš ty a týká se to 4 kaváren, z toho 3 teda jsou v kalendáři. Takže to si myslím, že stojí za to.
Jo, tam se nám nějak povedlo prostě nakombinovat, že některý vědí prostě už o tom, že by jako rádi s nějakým výkladem jako šli se takhle podívat. Zároveň máte nějaký degustační menu, který jako ochutnáte, zjistíte, jak jako různý nápoje, jak ty kavárny vlastně vypadají, v čem se liší. A zároveň vlastně ještě je tam, myslím, v té odměně i ten kalendář zahrnutý. No, takže prostě myslím si, že se to víc než vyplatí, taková jako procházka. Navíc prostě na co se budete chtít zeptat ohledně kávy, tak na to jako rád odpovím. Takže by to mohlo být takový jako příjemně edukační nějaký odpověď. A nebo naopak je tam vlastně i snídaně s autorem, to znamená se mnou, zase do co bude chtít vědět, může se zeptat mě přímo na místě. V ceně i snídaně, všechno prostě, co je potřeba. Super, super. V podstatě si z toho můžete udělat takový malý workshop kreslící třeba. Třeba. Je to na vás. Tak, my jsme si řekli, že bys vlastně mohl toho šťastlivce, co s tebou půjde na snídani, třeba dát si s ním nějaký workshop kreslení. Tak. Ale vlastně jsme si neřekli, jak samotný kalendář je nakreslený. Mohl bys nějak přiblížit tu techniku, nebo no, jak to vlastně je? V podstatě základem jsou předfocené fotky, které já vytáhnu. Říká se mu traceování, takže já vytáhnu hlavní tvary a potom to dodělávám v podstatě od voka. Mm-hmm. Jo, s tím, že vzniká to celý momentálně komplet na počítači, digitálně, ale pořád třeba oproti jakoby čistě filtrovaným fotkám, jasně, tak to není nějaký algoritmus, je to to, co mně přijde důležitý, takže je tam ten lidský dotyk pořád. Jo, je to hodně přesný, jo, o tom se nebudeme asi diskutovat, to je vidět i na těch fotkách samotných, nebo kolážích, který my máme na Facebooku, ilustrace fotka, že je to hodně přesný, ale pořád je to kreslený ručně. Jo. Takže tak, s tím, že já to kreslím vlastně černobílé, ale v kalendáři to bude ještě doplnovaný, pro každou roční dobu bude jeden odstín, tak aby to nebylo fárně šedý, abych tak řekl. Jasně. Vidím, se ti krásně jako odlišejí jednotlivý jako roční období. Taky to dostane to trošku v jinčí nádech, než respektive k některým kavárnám se hodí víc jiný barevný nádech, takže tak. Jasně. Zní nádherně. Vy si určitě můžete podívat na ty ilustrace, které vás tomu čekají, které, jak jsi říkal, jak jsou zmíněné jako na Facebooku. A mrkněte se na ty odměny, které jsou na hit-hitu. Nemusíte si třeba jako pořizovat zrovna tu nejdražší, ale stačí třeba jenom si koupit ten kalendář. Jo? I tím vlastně no, se dá jasně říct, že nám pomůžete jako ten hit-hit nějak nafandovat. A pokud třeba tohleto video nebo k roku pražských kaváren se dostanete prostě po skončení té kampaně, tak v těch 12 kavárnách, jestli jsem to dobře pochopil, tak by měly být kalendáře k prodeji, nebo v některých. Ne ve všech, ale v některých vlastně záleží na výběru té dané kavárny, jestli tam chtějí něco prodávat nebo nechtějí. Jasně, no, tak jasně. Super. Chtěl bys nějak shrnout nebo poslat nějakou message v rámci zprávy? Já myslím, že jsme shrnuli asi to nejdůležitější, co bych ale chtěl, tak je vlastně poděkovat i tobě, že jsi vybíral kavárny, takže pokud se někomu nebude líbit výběr kavárny, tak za to částečně můžeš ty. Přesně tak, je to na mě. Ty jsi byl ten to know-how za kavárnama pro celý tom projektu a potom obrovský dík Adamovi Dvořákovi taky určitě z kávovýho klubu, protože se ujal tý nevděčný práce koordinátora víc těch administrativních věcí, jo. Toho v komunikace s kavárnama a tak dál, takže vlastně ve chvíli, kdy my jsme finišovali přípravu crowdfundingu, tak jsem se nemusel starat zase o tohle z toho. Bylo to strašně skvělý.
Adam rozhodně jako vzal to pevně do rukou, chytnul telefon a stal se z něj prostě velký administrátor, takže tomu moc dík. No Honzo, hlavně díky tobě, že si ten celý ten projekt jako nakopl, nakreslil to, vymyslel to a prostě takhle válčíš a doufám, že úspěšně všechno se stane a pod vánočníma stromkama nebo v příštím roce prostě všichni budeme mít kavárny na svých jako zdech a budeme chodit do kaváren, který třeba neznáme a díky tvému roku pražský kaváren objevíme. No, já taky doufám, hlavně, že ten hit vyjde a že se to nějak hezky rozproudí. Jasně, to bude jasně. Mít smysl. Tak teď okamžitě klikněte na odkaz, který je někde tady dole a podívejte se na hit a vyberte si tu správnou odměnu, která se vám bude nejvíc líbit, nebo kterou třeba uděláte radost některému z vašich blízkých. Honzo, čau a ať se daří. Dík. Já děkuji tobě za pozvání. Jo, tak ahoj.